Takže ahoj lidi, tady Tomáš. Vítám vás u dalšího videa. Tentokrát se Minecraft vyšel. Teda rozjedeme novou sérii. Doufám, že se vám tato série bude líbit. Pokud jo, určitě můžete dát like a my si dáme vygenerovat mapu. Takže dáme creative, dáme teda na 1007. A dáme, pojmenujeme si YouTube. Tak. A jdeme na to. Jak můžete vidět, už to mám i na FPS. Teda můžu dělat nějaký broviny. Takhle sem. A jsme tady. Vidíte, hned jsme se vyrodili nějaký. V bažinách jsme se vyrodili. Jsou tady teda v těch bažinách strašný lagy. Vidíte, máme to jeden na 11 FPS na 13. Jo, už. Mám naskokou FPS, už vidíte 41, 35, 43. Tak. Tak. Je to nejde. Je takhle. Tak. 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 Tady máme. Tady si hned vyčešíme teda cobblestone. Ty vole, na blbý 15 FPS mi to jede. 6, 7, 8, 9. Tak. Jeden grub. Tak. Já jsem blbec. Pryč. Tak je.
Attack damage. Ještě se natěžíme 2 cobblestony. Ale železo. 1, 2. Pět. Jo, no. Že jo. No já taky. Já taky se omlouvám, že můj brácha teď už taky natáčí. Můj brácha teďka taky natáčí a ona se za chvilku bude končit, tak to bude nejlepší. Co? Kouknu. Jo. Já jsem ještě vyhrál dneska teda ten Minecraft s bráchou, ale ten už asi tak měsíc starý. No, ani ne. Ani ne, lidi, to není měsíc starý. To aspoň takový. Je dneska 9 dní starý, takže týden. Týden to je starý. A těšte se ještě z Robloxu nějakou sérii rozjedeme. Třeba po tomhle díle hned natočím Roblox, protože mě ten Roblox zatraceně baví. Au. Už máme dávno na věci. Máme další železo, tyjo. Tady je další železo, ty vogy. Tak. Dneska budu mít takový těžící den, ale nebojte se, v příštím díle už budeme stavět baráček. Tady vidíte, že tam se prokopal k tomu, k ironu. Tam. Protože já si chci do toho příštího dílu natěžit právě suroviny, hlavně. No. Dobrý. Počkejte, aspoň tady. Tohle se mi moc nelíbí, takže si to tady takhle zaděláme. Takhle. Hop, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Pardon. Takhle. Počkejte, já tady by mi spadl ten grill. Vidíte, protože mě to úplně sere. Ty štve, nebyť to bezprostej hlavně. Jo, hlavně ten Minecraft teďka nechci lamit, protože to je hrozný lidi. Hlavně nechci teďka, až ukončím tenhle díl, hlavně nikde nechci umřít.
nechci hlavně nikdy umřít, protože no, slyšíte lidi a mluví mu brácha, že ho to sere, že taky prej, že natáčím, tak já hlavně teďka musím jít nahoru, protože si musím natěšit věci na postel, nebo dám time set day a abyste to viděli sami na videu, tak hned si ty cheaty vypnu, abyste si nemysleli, že cheatuju. Tak. Nebo třeba tady budou ověčky někde. Kravička. Prase. Kravičku si zabijem. Tak. Asi dáme lomeno time set. Jo, už mám. Já mám zapli. A jejda, toho jsem se bála. Toho jsem se bála, aby nepřijeli Benga. A Benga přijeli, vidíte, protože 9 FPS 12. Sere mě to, teda štve mě to, protože já prostě hraju a jde mi to úplně dolů ty FPSka. A když jsem za natáčením, tak mi ty FPSka zase to jdou nahoru. Ale fakt mě to štve, tyjo. Tamhle chci, tamhle. No, přitom nebudu takhle padat. A sorry teda za lagy v tom Minecraftu, ale já fakt za to jakože nemůžu, protože natěžím písek. Já za to nemůžu, protože mi padají v FPSkách. To můžete tamhle vidět, tak mi prostě padají FPS. Teda ale nevím, jak si tam dával ten, jakože z počítače ten inventář, to se zeptejte mýho bráchy, až ho potkáte. Teda původně jsem chtěl natáčet webkamerou, ale nech mi to nechtělo. Tak. A budu těžit dřevo. Ty bogy, tady mě i v tomhle biomu vypadají FPSka. Ale já bych to tady za chvilku už ukončil. Tak, kolik tam vůbec procent? 15. Hraju na nabíječce, protože se mi to z nabíječky nechtělo vypojovat. Vidíte, já jsem to na 30 FPSkách a jde mi to hned dolů. A já bych to tady asi už ukončil. Pokud se vám video líbilo, pokud jo, určitě nezapomeňte dát like. Já se s vámi loučím a do dalšího videa. Čus.